Kolik tě chybí, kurva? Tam nic nemá, vole. Co slibuje, díky. Ty vole. On to už je to... na jedničku, ne? Jo. Se to buglo, zbuglí, to je zbuglovaný, kurva. Ale teďka prozbíjes, ty vole, že ty v tom bude stát. Bude koukat na XP, vole, a sračky z něj stříkat, vole. Gorč. Dík. Já to mám smát. Pomalé. Gezu. Už jdu. Dík. Jo. Ty vole, posranej delay na těch streamech, vole. Gezu. Hej, zapam. Na če, zapam. Jo, díky moc. Jo, aby jsme měli. Jo, dík. Díky za všechno. Jo, no. Dali jsme to vyšším. Vypadá to pěkně. Teď vysou všem ty chaosvorby, vole. Jo, ještě to můžu ripnout, vole, v klidu. Teďka tady bíde, že jo. Bo one shot odkryt je nějaký super hit. Tak nic. Mě by zajímalo, jestli ten druhý člověk toto dala, nebo jestli už tam někdo jiný. Já myslím, že jsi druhý. Já neznám teďka všechny, co dali teďka ty stavku na těch poslední věc. Ty jo. Byl to strašný grind to. Fakt jo. Tak my si třeba taky dočkáme picku, ne? Ne, ale něco co potřebuješ. Co můžu hodit ty gorče? O, scrolli, dík. No a kde potřebuje hodit scrolli, vole? Ten B je teďka tady. Tak se ukáž, vole. Ale tohle vlastně na druhou postavu. Tohle pořád ne, vole. Tak. Tak ty ne. To měl by... Ty vole, na Silvestra taky to bouchá ještě druhý den, prosím tě. To já nevím, to mě vždycky bolí strašně hlava, vůj, jak já to nevím, to věřím, co se prostě. Ale teďka ho nenaberem. Já se to nenačtel, ty vole. Hrozný no life cheateri. Jo, no. Že to načte, že bych nic to jedná, je to hodně velký grind, to je krávo. Ten poslední level byl úplně brutální. No to nevím, ale... Nemáte někdo 2020... Nemáte někdo... OK. Máte někdo flame totem 2020, že bych ten svůj korupnul? No. Ne. Nebo radši to neber, ba. Radši neber CIčko, já nevím, jak to funguje, když budeš mít to momko, vole. Měl jeden život, žádný energy shield, ba. Tož hlavně nikam nemůže dát ten jeden skill point, víš co, do damage maximálně. Počkat. Pozvi ještě je do skupiny, ne? Tam. Oni nejsou ve skupině, že jo? Jo, počkej, Silvu to líbnul. Ještě bude ohněstroj. Ty vole. Bude surprise! Yeah. Nice! To je všechno? Dobrý, vole. Tak ještě jeden. Mám tam postavku míň. Jo, dík. Kurva, jsem na to vytratil tak lacku, vole. To posral, vole. Tak
Jsi dvoukrát přišel, vole, tak to musíš zopakovat ještě jednou, kámo. Tak ještě jeden, prosím, vole, ten mi to vrátí, to nejtaj. Vol, pěkně, pěkně. Počkej, ještě to tam čím. To je hrozně trapný. Trochu. Lol, ty ruce. Siblovi dám jeden dárek. Já se znáš. No já dostanu slovo. Poděkování. No to jdi do prdele. Super, Zuki to dohrál vlastně, takže to může smazat, vole. Ne, vlastně. Já jdu na Maraudra, já mám nápad. Anyway. Hned? Jak hned, už to mělo být. What the fuck? 20 na 20. Rape train, vole. To já tady nebudu nejnižší level. To si nebyl. Kokot, vole. To je debil, ty vole. To je vole. To je vole. Ty to zvěr prděl nebo co je kupatou. To je tady šuká, vole. Oh my god. To je úplně nejlepší MTX na poličku, ty to, ty vole. Ale už mě nebaví klikat, to je nějaký makro na to. Ty vole, mě bolí břicho. Jol. Co jsi se radši neměl, no? Tyba, to byla celá jízda, to byla, ty krávo. Mám zas pyžamo. Co teď, ty? Co teď?